Ahoj, dnes se podíváme na batoh ARS 25 od firmy Berghaus. Batoh ARS 25 je takovou první vlaštovkou v nové modelové řadě FLT, což je Fight Light. Jedná se pořád o vojenské baťohy, ovšem řešené tak, aby se snížila hmotnost na přijatelnou, nebo přijatelnější úroveň. Tato verze má, jak už název napovídá, objem 25 litrů, hmotnost je 1,4 kg a materiál byl přímo vyroben na základě požadavků Bundeswehru. Jedná se o korduna nylon v gramáži 560 denier. Barva je typicky německá, odstín se nazývá Steingrau a je to zkrátka šedozelená barva, která je rozhodně víc do šeda než třeba americká oliva. Tak, tolik slovo úvodem. Ještě teda zmíním, v řadě nebo v modelové řadě Fight Light FLT se nachází také příslušenský batohům, ovšem na video s příslušenstvím si budeme muset všichni počkat, protože Berghaus sice nechal vyrobit baťohy, ale zatím nejsou naskladněné doplňky. Takže dnešní video bude opravdu pouze o batohu ARS. Popis začneme jako vždy na zádech. Ramenní popruhy jsou anatomicky tvarované, jsou poměrně široké, a jsou ne silně, ale rozhodně citelně polstrované. Protože se jedná o vojenský batoh, je zde předpoklad, že bude nošen přes nějakou formu balistické ochrany, čili nějaké extra tlusté popruhy by nedávaly příliš smysl. Popruhy jsou vybavené jednak stabilizačními dorazy. Samotná polstrovaná část popruhu je uchycená na vlastní popruhovině a je možné tuto polstrovanou část posunovat i z vrchní strany, tak, aby polstrovaná část popruhu byla vždy tam, kde chcete. A neměli jste poslední 3 cm polstrované části zaražené někde v podpaží. Dále zde nalezneme elastické průvleky na zajištění hadice jedračního systému, hrudní popruh, který je odpružený a výškově nastavitelný provlečením jedním ze tří okének, které zde tvoří popruhovina. Pokud byste pro hrudní popruh neměli využití, je možné jej jednoduše vyvléct si z těchto plastových brzdiček a dát stranou. Oproti starším modelům, dejme tomu Munro nebo Centurio, tak tento batoh nemá integrovaný bederní popruh a není ani možné jej zde připojit. Bedra nejsou průchozí, tak jako to je třeba u Eberlestocku. Záda samotná vypadají dobře a známě. Je zde stejný systém jako na velkých krosnách od Berghausu nebo i třeba na menších od Centuria. To znamená, máme zde velmi výrazné polstrování se zachováním středového kanálu pro odlehčení páteře a pro zlepšení cirkulace vzduchu. Spodní strana popruhů a stejně tak záda nejsou pošitá 3D síťovinou. Máme zde pouze jemnější syntetickou tkaninu, která by měla zaručovat vyšší životnost než v případě použití 3D síťoviny, která má také navíc tendenci do sebe akumulovat různý nepořádek, ať už je to hlína, písek, jehličí a tak podobně. Plocha zad je polstrovaná i mimo toto svislé polstrování. Oproti dřívějším verzím batohů od Berghausu zde není, nebo jsem ho alespoň nenalezl, není zde vnitřní rám, ovšem i tak mi přijdou záda dostatečně tuhá. Tak, klasické přenášecí madlo, stejně řešené jako u dřívějších verzí. Po stranách, blíže k zádům, máme takto vždy po trojici oček, která je možná použít pro uchycení ústrojovacích řemínků, ideálně pomocí GH-čků. Trojici poutek blíže k zádům odpovídá trojice poutek v přední části batohu. Máme zde vždy po dvojici kompresních popruhů. Ty byly zmenšeny oproti dřívějším verzím, tak aby se ušetřilo zase na hmotnosti.
Zde máme další poutka, ty slouží, předpokládám, k uchycení bočních kapes, asi skrze GHčky, ovšem boční kapsy nemáme k dispozici, takže je to zatím ode mě domněnka. Tady můžete vidět, že jedno z poutek jsem alespoň využil na uchycení karabinky s elektrikářskou páskou pro opravy výbavy v poli. Na druhé straně jsem jeden z kompresních popruhů využil jako zavěšení pro polní nůž Glock. Protože se jedná o nový kus, tak rozepnutí opaskové přesky jde poměrně stuha. Tak, vývod pro hadici draťáku se nachází na obou stranách batohu. V přední části máme zde na vrchu další tři poutka pro uchycení příslušenství. Zde po stranách ještě další pár poutek oproti těm třem, které odpovídají umístění v zadní části. A také zde máme uchycení pro cepíny a podobně tvarované vybavení. Nenalezneme zde žádnou modulární vazbu ani suchý zip. V horní části máme jednak označení výrobce a dále modelu. Co jsem ještě teda zapomněl zmínit, tak máme zde také písmenka IR, to znamená, že tato látka poskytuje krytí v infračerveném spektru, jak byste asi v dnešní době od vojenského batohu mohli čekat. Batoh je rozdělen na hlavní komoru, jednu menší komoru a nakonec jednu kapsičku, která je zde na vrchu. Máme zde piktogram brýlí. Nevím sice, proč u vojenského batohu by se někdo s něčím takovým zdržoval, ale je zde. Já jsem teda tu horní kapsičku nevyužil na brýle, ale na flísovou čepici. A dovnitř se ještě podíváme. Obě komory jsou přístupné pomocí dvoucestných zipů. Přední menší komora je rozepinatelná pouze takto do, dejme tomu, poloviny výšky batohu. Zde vidíme zadní stěnu kapsičky na brýle, která je síťovaná. A jak se mi podařilo zapomenout, tak dovnitř jsem umístil ještě malý dalekohled. Jednu stranu tedy tvoří síťovina a druhá strana je pošitá jemným flaušem. Naproti této síťované kapse máme další síťovanou kapsu, také uzavíranou zipem. Také zde máme jemný flauš na jedné straně a já jsem do ní umístil alespoň tablety na čištění vody. Dále je zde jednoduchý organizér. Máme tu dvě přihrádky. Zde mám v přihrádce uloženy klíče, které jsou ještě jištěny pomocí plastové karabinky na popruhu. A samotné přihrádce malý poznámkový blok. Na druhé straně je Coca-Cola. A uvnitř této přihrádky jsou ještě další tři okénka pro uložení psacích potřeb. Již na volno mezi přihrádkami, tak mám skládací pilku na dřevo. A úplně na volno prostor doplňuje dehydratovaná dávka potravy. Tolik k této přední komoře. Ještě můžu zmínit, že chlopeň je polstrovaná. Vstup do hlavní komory je také uzavírán dvoucestným zipem, navíc s možností uzamknout jezdce k sobě pomocí malého visacího zámku. Odklopit víko do hlavní komory je možné také pouze zhruba do poloviny výšky batohu. A uvnitř, jak můžete vidět, tak mám uložené pončo, velkou lékárničku, 8-hodinovou potravinovou dávku Imre
a vešla se nejen malá plechová muniční bedna, ale i větší. Nevím, jestli to byl přímo záměr výrobce, ale rozměrově to opravdu přesně odpovídá té větší bedínek. Tak, uvnitř můžete vidět, že zde je ještě tato přepážka, která je na vnitřní straně celá pošitá jemným flaušem. Je možné ji použít buď to pro uložení hydratačního vaku, zde mám od Sourceu 3-litrový, vejde se úplně bez problému. Eventuálně je zde možné také uložit 15-palcový notebook. Při horním okraji tak máme ještě dvě očka, která můžete použít pro zajištění přenášené výbavy uvnitř batohu. Pravděpodobně by šlo na ně přichytit i nějaký vnitřní organizér zase skrze GH-čky. Musíme si počkat, co všechno nám v tomto ohledu Berghaus nadělí. Jinak uvnitř nic dalšího nenalezneme, není zde žádný další organizér, prostě jeden velký prostor pro vaše věci. Boky batohu nejsou nijak polstrované, všem přijde mi, že jsou minimálně ze dvou vrstev látky, protože i prázdný batoh si poměrně dobře drží takový hranatý tvar. Tak. Poslední pohled na dno batohu, to jak vidíte je holé, není zde žádná skrytá kapsička na pláštěnku. Tolik batoh ARS 25 z produktové řady FLT od firmy Berghaus. Já vám děkuju za pozornost a uvidíme se někdy příště.